nás obrátí nebo které nám pomohly, které jsme přesvědčili o tom, že by bylo dobré něco takového udělat a že pomohou i oni dobré věci. Dobře, ale příprava takového evropského setkání scifistů, to vyžaduje asi nějaký čas, jak dlouhý? No tak, jak jsem říkal, ono to všechno začalo někdy v říjnu 2007 a my jsme si pořád říkali, máme čas, ale on ten čas nebyl a toho času, jak je čas relativní, že? Tak 2,5 roku v podstatě ano. No. Jaké je podle vás vůbec postavení toho žánru v současném kulturním světě? No, to je trošičku složitější otázka, protože tento žánr byl zajímavý pro čtenáře vždycky. Bohužel dneska už čtenář začíná být malinko na ústupu a spíš se z něho stává divák, eventuálně herní maniak třeba, což nejsem tím úplně nadšený, protože si myslím, že když čtu knihu, tak mi to umožňuje zamyslet se a popustit té fantazii úzdu podstatně víc. Ale je to o tom, že lidi vždycky chtěli vědět, co bude, anebo co bylo. Co by mohlo být, kdyby. Mně se strašně líbila jedna definice science fiction, která byla velmi krátká a úderná a vyjadřovala naprosto všecko. Science fiction je to, co nalézáme na policích označených science fiction. Toť vše. U nás je všeobecně známa spíše ta anglosaská produkce v tom daném žánru, či americká. Měli jsme teď možnost vidět apropo Avatar v 3D projekci. Líbil se vám? Viděl jste ten film? Viděl jsem ho, samozřejmě. No, myslím si, že to mohlo být trošičku o něčem jiném a že by to vyznělo trošku jinak. Já bych ale poznamenal možná k té transformaci. V základě se jedná spíš o to, že ta transformace je žánrová. Ze science fiction jako takové se posunujeme víc k fantasy. Ona totiž, ta technika, dopředu takovými mílovými skoky, že leckdy ta představa autorová nestačí té technice, která se objevuje na veřejnosti, řekněme. To nemluvíme o tom, co mají vojáci, že jo, a o čem lidé neví. Tak kde vůbec vidíte na tu hranici mezi sci-fi a fantasy? No, hranice mezi science fiction a fantasy, ono se to dokonce dá i trošku prolnout, protože existují věci, které, nebo příběhy, které jsou věnovány konfliktu světů, kde magie funguje zcela normálně a je, dostává se do konfliktu s technickými světy. Ale víte, on klasikem fantasy jako takové, pan Howard, jo, jeho Conan, G.R. Tolkien, jeho Pán prstenů, ale mimo jiné Andřej Sapkovský, naprosto skvělý. Tam už potom dochází k prolínání historie s tím kouzlem, řekněme, a tím přemýšlením, co by kdyby a jak by. Jestli musí vždycky dobro zvítět nad zlem, nebo tomu tak nemusí být. Vy sám jste stál u založení ostravského klubu scifistů v roce 1982. A to asi nebyl zrovna klub, který by se tehdejšímu režimu, řekněme, příliš líbil. Měl jste nějaké problémy při tom zakládání toho klubu tehdy v té době? Co se týče členů, ne. A co se týče lidí, kteří mohli ovlivnit existenci toho klubu, tak jsem měl štěstí. Tak jsem měl štěstí, tehda si nás vzala pod křídla Černá Louka a tam byli lidi, kteří byli pro a považovali to za docela zajímavou aktivitu a obohacení jejich činnosti, řekněme. Jak byste se vůbec vy osobně dostal k tomuto žánru? Pocházíte z divadelní rodiny, když se řekne Koval v Ostravě, tak si každý vybaví vašeho otce, známého to divadelního režiséra, maminka herečka, vaše povolání. A teď narazíme
možná by nikdo nečekal, že jste stomatolog, zubař. To jste se tak trošičku možná odrodil. Jak je to možné, že jste se nevydal po šlépějích svých rodičů? Vy se mě ptáte na spoustu věcí najednou. Takže tak pořád. Já se pokusím. Proč jsem se nevydal ve šlépějích svých rodičů? Protože i když tam ta úvaha byla, tak jsem říkal, já nechci jít v jejich stínu. Já chci jít nějakou svojí cestou. A za to, že mě máma pomohla s výběrem mého povolání, děkuju mami, tak za to jsem jí do dneška vděčen. To ale neznamená, že bych cokoliv, co souvisí s literaturou, filmem, divadlem, muzikou, že bych k tomu nelnul. Mám to rád do dneška. Takže tu lásku k literatuře, k divadlu, k umění zcela určitě zdědil. Mě to zůstalo a provází mi to celý život. A jak jsem se dostal k žánru? Kdysi dávno byl jsem malý chlapec, možná 6-7 letý, fungovalo něco, čemu se říkalo rozhlas po drátě. A tam tehdy běžela, já to mám do dneška v paměti, tak silný zážitek to byl, rozhlasová dramatizace románu Ivana Jefremova Mlhovina v Andromedě. To bylo mé první setkání. A druhé setkání, to bylo možná o nějaké 4-5 roků později, kdy jsem u dědečka s mým bratrem objevil Nestora české sci-fi předválečné, J.M. Trosku a jeho Zápas s nebem, tehdy jenom druhý díl té trilogie. No, hrozně mě to nadchlo, protože to bylo dobrodružné, byly to jiné světy a tak dále. No a pak už jsem se vezl, pak už se nedalo utéct. Vy dnes i překládáte tento žánr, překládáte z polštiny, hlavně je to tak? Překládám z polštiny, beru to jako koníčka, v žádném případě to není věc, která by mě nějak profesně měla naplňovat, a spíš je to na prosbu mých přátel, kteří s Poláky spolupracují a vydávají jejich knížky. Takže zkouším zase po poměrně řadě let s tím něco udělat. Kdo jsou vůbec takový vaši oblíbení autoři? Předpokládám, že je to, řekněme, Ludvík Souček, Nesvadba, to jsou takový známí naši čeští, no, ale z těch... Nakousla jste Ludvíka Souška, jak říká Ondřej, ne, v literární sopka, jinak vojenský zubní lékař. Rovněž, ano, jako vy. Ano, tak nejste ojedinělí. Ne, Josef Nesvadba byl psychiatr, ano. Ale je pravda, že ta česká škola je velmi zajímavá a myslím si, že na těch našich klasicích vyrostla celá jedna generace, která si ji dodnes váží. Ale jinak, víte, my jsme začínali v době, kdy té anglosaské bylo skutečně málo. Takže polskou Stanislav Lem zcela určitě, Pavel Weigl, který je čestným hostem, ten k nám vlastně polskou science fiction školu, řekněme, přivedl a výborně ji překládá. Z Rusů bratři Strugačtí, naprosto dokonalý. Mnoho jiných. Jo. No ale, promiňte, že vás přerušuji, ale takovým guru vlastně z sci-fi je slavný Arthur Clarke. Zajímavé je, že ve svých povídkách či románech vlastně předpovídal nebo předpověděl řadu událostí či objevů, například, já nevím... Satelitní síť třeba. Jednak, ale i... stopu na měsíci, že udělá člověk velmi brzo, což se také stalo. Dá se vůbec nějaký takový k Arthuru Clarkovi přirovnat? Ještě existuje někdo takový, který by dosáhl takového formátu, jako je Arthur Clarke?